Když se v červenci roku 2019 stal hornický region Krušnohoří Erzgebirge součástí světového dědictví UNESCO, pro ústecký kraj šlo o významný moment. Na jeho území jde o dvě lokality, hornickou krajinu Mědník a Krupka. Další tři jsou v sousedním Karlovarském kraji a patří sem i dalších 17 v Sasku. Unikátní soubor má pro návštěvníky připraveno mnoho zajímavostí mapuje 800 let historie hornictví, rudného hornictví v Krušných horách, které vlastně jsou protkány šachtami. Samozřejmě je to na obou stranách Krušních hor, na saské straně i na české straně. A samozřejmě hornictví jako takové je provázeno s regionem. Uznání těchto lokalit jako památek UNESCO právě pro unikátní pozůstatky těžby může kraji přinést důležitý význam. tomu odpovídají potom i, i památky, které tady se nachází v ústeckém kraji, a ať to je teda rudné hornictví nebo uhelné hornictví, tak to jsou všechno významné atributy, které mohou přilákat a turisty a mohou být přínosem právě v oblasti turismu a návštěvnosti Ústeckého kraje. Na území Hornického regionu, vlastně na půli cesty mezi Krupkou a Mědníkem, leží ještě jedno důležité místo. Pod Krušnohorské technické muzeum u mostu sice nepatří mezi lokality UNESCO, ale tematicky sem spadá beze zbytku. Také tady jsou v expozicích artefakty, které se rudnému i uhelnému hornictví věnují. V souvislosti s očekávaným nárůstem cestovního ruchu tu už začali připravovat projekt rozcestníku, který by návštěvníky nasměroval na více zajímavých míst. Co je tedy cílem? Že bychom chtěli mít zmapovaný e, vlastně Krušní hory, a s tím ty významné památky nejen UNESCO, ale významné hornický památky v celém Krušnohoří. A samozřejmě posléze i to pod Krušnohoří, což je vlastně ta uhelná pánev. Na projektu už se intenzivně pracuje. Muzeum se netají tím, že tak chce přitáhnout více návštěvníků i do své vlastní expozice, kam každý rok přibývají zajímavé přírůstky. Třeba v loni jsme tady dostali ojediněný unikát a to je odkryzová lokomotiva 127, která váží 150 tun a my jsme jediný muzeum, který vlastní, který mají, takže to je pro nás obrovský unikát. Muzeum nově nabízí i velký model povrchového lomu i s technikou, anebo ukázku zařízení pro fotogrammetrii, tedy geodetickou metodu mapování těžebních lokalit, a to od nejstarších přístrojů až po ty nejmodernější. Hornická krajina Krušnohoří má svým návštěvníkům rozhodně co nabídnout.